Neuvěřitelných 90 let oslavil Václav Radhouský z Hradce Králové. Muž, který už desítky let staví závodní silniční motorky. Svojí pílí a umem za pomoci dvou synů dokázal sám vymyslet a sestrojit motor značky Ahra 800. Na těchto strojích pak závodníci dokázali pozbírat několik titulů mistrů republiky a úspěšní byli i na evropských pohárech. Zvyk se dá říct je železná košile a já vlastně to dělám od 58. roku. Takže jako to beru jako takovou částečně jako povinnost. No ale je to zároveň takový určitý štěstí, nebo že člověk může něco aktivně dělat. Že jo. Václav Radhouský je i ve svém věku velmi aktivní. Práci na stavbě aktuálního motoru se věnuje více jak 10 let. Dělají se úpravy na tom psacím traktu konkrétně. Vymysleli zkušebnu na zkoušení průtoků a tak dále. To všechno ve fabrikách běží, že jo? Ale my nejsme fabrika, tak jenom tak musíme se snažit. S motory a motorkami je pan Radhouský spojen už více než půl století. Svým způsobem je jakýmsi vizionářem v této oblasti. Na závodních okruzích jeho jméno rezonuje a ještě více se o něj zajímají v zahraničí. Z dílny v Hradci Králové úspěšně konkuruje na okruzích takovým značkám, jako je KTM nebo Yamaha. My jsme jako s tou Ahrou 50 jsme zapsani v dějinách motorismu v tom FIMu, na věky už jako úspěšná firma, která bodovala v mistrovství světa prostě. No a to se každému nepomedlo. K významnému životnímu výročí přijal popřát Václavu Radhouskému také náměstek primátora Hradce Králové Pavel Marek. Shodneme se na tom, že 90 let je určitě krásný věk, zvláště v roli nějakého závodníka nebo někoho, kdo si plní své sny. A jak je vidět na té motorce, tak už jsem se tady bavil, tak je vidět, že se tady projevují fyzikální zákony a ta rychlost má vliv na rychlost stárnutí a možná můžeme dopřát ten motocyklový sport i mladším lidem, pokud se chtějí dožít stejného věku a se stejnou vitalitou. Takže ještě jednou moc gratuluju a přeju snad dalších 90 let.